ale ta nervozita nám dělá velký problémy. Ta tvrdost na konci po těch brankách, jsem s tím taky počítal, že ty šarvátky budou od Náchoda. Ale pro nás to dopadlo moc dobře a zase já musím poděkovat výbornému fanklubu a velký kulise diváků. Moc krát děkujeme. My jsme do tohle zápasu chtěli trošku s útočním systémem, co hrajeme, ale bohužel nám to moc nevycházelo. Dostali jsme tam, ta první třetina zase byla 2-2, že přestřelka v kabině trošku byl vítr, protože byli jsme nezodpovědní. Druhá třetina odehrála 0-0, prostě to je playoff, je to finále, takže jsme se soustředili prostě na obranu a to, že jsme hráli s Náchodem druhou třetinu 0-0, považuji jako za dobrý, jako fakt dobrý, do toho jsme i tak šli a třetí třetině nám jsme se uvolnili tím, že nám tam padly dva rychlý góly de facto a tam jsme ten zápas prostě zlomili. Tak já si myslím, že to byl gól náhodný, že tam borec nebo hráč z Náchoda nastřeloval Kotouča a trefil vlastně svého spoluhráče ve vzduchu, mu trefil hokejku, jo, tam samozřejmě ten gólman na to nemůže reagovat, to byl hodně náhodný gól. Takovýhle góly v playoff prostě padají. No. Já jsem rád, že kluci prostě nesložili zbraně a prostě bojovali, takhle se prostě to playoff musí hrát a hráli do poslední minuty. Říkám, padly nám tam góly, důležitý ten vyrovnávací, ten nás trošku nakopnul a pak neříkám exibice, no, prostě nám to tam napadalo, buďme za to rádi. Nicméně vedeme prostě jenom 2-1 zatím a jdeme dál. Rvačky k hokeji patří, prostě ty lidi to mají rádi, já s tím problém nemám, naši obránci bránili brankáře. Bohužel nejsem spokojený s tím, jak se zachoval náš gólman, protože si myslím, že gólman se vůbec nemá prát, samozřejmě dostal teď nějaký trest a že to bude řešit s vás, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Příští zápas na chvíli bude chytat Škop, který začíná teda chytat i teď kvalifikaci v pátek a jiný prostě možnosti nemáme.